den káva povinná, piju jí tolik, až je účinná. Psychicky se na to připravím, až svoje děti za stůl posádím, protože volají pořád, ať jim poradím. Počítač nám pletí jemine, jak tuhle situaci zvládneme. Úkoly přes mobil posílám, jak se to sekne, jaké nervy mám. Abych se sklidnila, tak do 10 počítám. Úkoly děláme do školy, pořád jen karanténa, jsem už celá znavená, protože do školy only ne úkoly. Já nevím, kde mi hlava stojí, než se všichni připojí na Wi-Fi. Oh, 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 oh. Teď si máknem, oh, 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 oh. To zvládnem, oh, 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 oh. Jsem v pohodě. Roušky dennodenně šít máme, dezinfekci si sami mícháme. Do obchodu v 9 vstoupit zkus, letíš jak nemáš 65 plus. A proto do obchodu jen patřičnou dobu. Restauraci máme v kuchyni, piknik si užíváme v předsíni. Znudění koukáme z okna ven, v rouškách berem Filipku útokem. Na procházku vždy jenom s 2metrovým odstupem. Úkoly děláme do školy, pořád jen karanténa, jsem už celá znavená, protože do školy only ne úkoly. Já nevím, kde mi hlava stojí, než se všichni připojí na Wi-Fi. Oh, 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 oh. Teď si máknem, oh, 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 oh. To zvládnem, oh, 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 oh. Jsem v pohodě. Dneska nic nedělám, mám svátek, abyste věděli, jeden mátek. Obléknu si šaty své nové, projdu si v nich aspoň jen po chodbě. Mám radost, že mám konečně zas na sobě. Nehroutím se, naději svou vkládám na Hospodina. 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 Úkoly děláme do školy, pořád jen karanténa, jsem už celá znavená, protože do školy only ne úkoly. Já nevím, kde mi hlava stojí, než se všichni připojí na Wi-Fi.